pokusíme se rozjímat nad těma tajemstvíma. Někdy se modlíme ruženec tak, že sice je to tajemství, jako víme, že je, ale vlastně jako myslíme na něco třeba jiného, nebo tak. Zkusme teďka se fakt držet těch tajemství, jo? A vždycky je dobrý, si to znovu a znovu připomínat. Jako úmysl, mít úmysl, jo? Aby každý měl úmysl. To znáte, když se máte postit jako obecně, že je pátek, tak to jako moc nejde. A když máte někoho, koho máte rádi, na kom vám záleží, tak za toho to dáte. A ne, není problém, jo? Tak podobně i modlitba, to funguje podobně. Když mám fakt úmysl, tak jsem schopný se hecnout a jdu do toho. A ta láska v srdci vám pomůže, že se za něco modlíte s láskou, s úctou, s horlivostí, jo? A když se máte jako pomodlit růženec, že se má modlit růženec, no, tak to ne úplně vždycky zabere v nás, jo? To je taková jako fintička na nás, jo? Ale zároveň Pán to má, myslím, rád, jakože to je úmysl, jo? Takže úmysl a zároveň ještě ta myšlenka toho tajemství. Rozjímáme vlastně o tajemstvích života Páně. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, ukřižován na dřevu sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha, Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, kterého věřím. Svatá Maria, Matko Boží, proś za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, kterého doufám. Svatá Maria, Matko Boží, proś za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, kterého milujeme. Svatá Maria, Matko Boží, proś za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci, i Synu, i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. První tajemství radostného růžence, kterého si z Ducha Svatého počala. Tato chvíle, kterou Panna Maria možná nečekala. Chvíle ústraní. I nám se v životě můžou stát situace, kdy Bůh jakoby vstoupí do našeho života. Najednou něco po nás chce, v něčem nás zastaví, k něčemu nás vyzve. Panna Maria bez zaváhání říká fiat. Se mi stane podle tvého slova. Což v tom se zhmotňuje ten její životní postoj. Bože, já chci, co chceš ty. Veď mě po svých cestách. A v tu chvíli pak nemá problém říct hned ano. I my bychom měli si vyprosit u Panny Marie tu milost, abychom měli takovou otevřenost Boží vůli, takovou otevřenost Božímu plánu v našem životě, aby v těchto chvílích, kdy je dost důležité, abychom při zachování naší svobody přijali Boží plán, abychom to zvládli. Všiml jsem si poprvé v životě, už se tady modlím 1000krát, že Panna Maria jednou nohou stojí na tom stromu.
Mně napadá ten strom v ráji, kdy tam ta Eva to nezvládla a ten strom se jí stal pastí, tak Panna Maria tady stojí tou nohou jakoby na hlavě hada, tak mě to tak napadlo. Tak někdy totiž to je tak, že v těchto chvílích, kdy přichází Bůh a oslovuje nás a nějakým způsobem okolnosti života nebo něco, tak tam není často jenom Bůh. Tyhle vyhybky, která může mít dlouhý, velký dopad v našem životě, taky stojí často nepřítel. Rozlišit ten hlas, kdy je to on a kdy je to Bůh. A kdy je to pozvání vzhůru a kdy je to past a léčka, která vypadá lákavě. Vůbec to není jednoduché. Takže to je prosbě o to, abychom měli tu takovou otevřenost Boží vůli a Božímu plánu v našem životě, aby ještě jsme přidali prosbu o rozlišování. Abychom poznali, na co říct ano a naopak, kdy máme říct ne. Otče náš, jen si na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které Tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Druhé tajemství radostného růžence. Panna Maria potkává svatou Alžbětu. Setkání orosené Duchem Svatým, radostné, jásavé, v Duchu Svatém. Maminky, když jsou v tom prvním trimestru, tak často jsou citliví, opatrný. Ona to maže do hor sama pomáhat Alžbětě. I my někdy jsme na
sebe opatrný, jsme unavený, máme určitý potřeby, opustit naši komfortní zónu je pro nás náročný a tak těch limitů kolem nás, že nevykročíme tam či onam, je často tolik, že ten koridor našeho života je často určen naší změkčilostí, strachem, nedůvěrou. A možná právě za tou zónou nás čeká požehnání. Radost Ducha Svatého. Pamatuju si, jak jsme mladí františkáni vyráželi na takový ty žebravý pouti, kdy jsme si nevzali nic, ani spacář, ani nic, jen takhle s žebradílkem, v něm jsme měli prostě flašku s vodou a mikinu a šli jsme několik dní. Kde budeme spát, nevím, a co budeme jíst, nevím, uvidíme. A byly to dny plný milosti, setkání, do dneška na to vzpomínám, dneska už jsem příliš zbabělý na to opakovat. Tak už ten spacáček radši aspoň malinký pro jistotku, kdyby náhodou to nevyšlo nikde. Jo? A mnohdy právě to překročení tadyhle těch našich nějakých limitů, který v nás někdy svírají, je vlastně to, co brání i naší zkušenosti s Boží prozřetelností, s těma setkáníma a milostma, který by nás mohly třeba velice obšťastnit, posílit, obnovit. Tak to je jedna myšlenka k tomuhle tajemství, že můžeme se učit napodobovat Panu Marii v té důvěře, kdy ona nejenom tady jde za Alžbětou, ale pak třeba taky má i jiné chvíle, kdy se jí ztratí Ježíš, potom to taky budeme, že jo, nebo pak pod křížem a je mnoho situací, kdy ona prostě to ustojí. A v tom je veliká. Tak jednak si můžeme vyprosit tu milost, mít ten cit pro to, kdy je správné, moudré, správně statečné překračovat tyhle naše zavřenosti, strachy a limity v důvěře. V důvěře, že když cítím, že to Pán chce, že se mám otevřít tomu člověku, že mám tamhle víc říct, že tady se nemusím bát a podobně. Že nás tam možná čeká také něco nového, hezkého. A potom druhá věc, setkání jako setkání. Setkání s člověkem v Duchu Svatém. Kdo by to nechtěl? A jak je to někdy těžké. A kazíme si to sami. Machrujeme, jo, teď třeba jsme chlapi, že jo, tak já třeba vždycky po mši koukám na lidi a říkám si, to je zajímavý. Teď jsme přijali Pána Ježíše, slyšeli Boží slovo a o čem se bavíme. Jo. Jak rychle to vyprchá, jak to rychle překrajeme těma rolema, který máme navyklý a který nás určují v tom způsobu komunikace a humoru a s kým se bavíme a jak se bavíme a o čem se bavíme a možná třeba na to čeká Pán, že i tyhle hranice můžeme překračovat. Vím, jak třeba i pro mě jako pro kněze, ač by se to nezdálo, je to těžké. Když ty lidi také začnou o politice a o tomhle a o tamtom a teď je to se přihlásit k Ježíši a říct, no tak já nevím, jak to vidí Pán Ježíš třeba. Jo, jsi farář, teď spíš toho Pána Boha prostě. Jo. Ale já ho tam tak vidím. A tím se úplně odstřelím. Už se s tím přestanou bavit, už pro ně nejsem zajímavý, protože to je jako, to je farář prostě. Tak jestli, kdyby třeba přišla, zkuste si představit tu situaci, že by přišla Panna Maria k Alžbětě a ten hovor by vypadal jinak. Asi by to nebylo v Písmu svatým, že potom už. Kdyby tam bylo prostě, že Alžběta by začala hořekovat na to, jak to tam mají hrozný a Panna Maria by jí řekla, prosím tě, já si potřebuji kde opláchnout, nemáš tady kde vodu a tak. A prostě by to bylo takové normální setkání, nehodné zápisu do Písma svatého. Oni se setkali a prostě velebí má duše Pána, jak jsem si zasloužila, že matka mého Pána. Teď si představte, že byste se vrátili z Medjugorje, jo, a po mši svatý v neděli byste prostě řekli, hele, normálně, fakt mně se stalo, že mě Pán Ježíš jako, nebo já jsem tam zažil takový. Teď oni na vás budou jako koukat, jako jestli jste se scvokli, nebo jako jestli chcete teďka tlačit něco do hlavy, nebo jako co. A vy jenom jste v té chvíli jak Panna Maria prostě. A na té druhé straně třeba není úplně otevřený. Učit se setkávat se v Duchu Svatém.
učit se vstupovat do setkání s druhým člověkem, jak tam je v písmu svatým, mluvte jenom taková, jak to je, která mohou prospět duchovnímu prospěchu, nebo mluvili mezi sebou slovy písma, žalmů, chvalospěv duchovních písní. Prostě učit se kultuře setkání v duchovním rozměru. To je strašně málo kolem nás, bohužel i v církvi, a možná tudy právě vede cesta. Tohle setkání nám může být v tom příkladem, vzorem, můžeme si to vyprosit v tomhle desátku. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, se kterým si Alžbětu navštívila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky a na věky věku. Amen. Pane Ježíši, Odpusť nám naše hříchy, uchraň nás od pekelného ohně a přilej do nebe všechny duše, zvláště ty, které Tvého milosrdenství nejvíce potřebují. V Betlémě není pro ně místa v jeskyni, v chudobě, odmítnutí. Úplně asi to nebylo podle jejich představ. My taky v životě někdy máme věci, které nejsou podle našich představ. My bychom si to rádi tak jako udělali jinak. Panna Maria to přijala.
to boží plán. Pán Ježíš se nechtěl narodit v královském paláci, ani v komfortu, ani... Je to trvalé znamení pro nás všechny, celé generace. A tak bych chtěl i nám nabídnout zamyšlení nad sebou. Jestli některé naše události života, které už byly a nebyly podle našeho gusta, a kvůli kterým jsme se zlobili, litovali, obviňovali druhé, možná i Pána Boha, jestli vlastně nebyli v božím plánu. Jestli nemůžeme už teď třeba říct, teď vlastně vidím, že to bylo dobře, že jsem to tak potřeboval. Kdo ví, jak by to bylo, kdyby to bylo jinak. Bůh často opravdu vede po jiných cestách, než my si představujeme. Jeho myšlenky přesahují naše, jeho jednání naše, ale jeho myšlenky a cesty a způsoby jsou lepší než naše. A tam se ukáže, jakou máme víru, důvěru. Jestli umíme přijmout okolnosti života s vírou, i když jsou jinak, než bychom my si chtěli, nebo představovali, mysleli, že by tak měly být. Jestli máme tuhle víru, že umíme dovolit Bohu určovat okolnosti našich životů. Vybavuje se mi můj táta, který v době, kdy byla revoluce, založil takovou organizaci, dobrá myšlenka, taková v církvi, sloužící, humanitární, všechno. Dařilo se mu, krásně se všechno to, a pak to všechno skončilo v dluzích. A nemá smysl do nekonečna špekulovat, kdo za to mohl, proč se to stalo, proč je tam ti podvedli. Slepá ulička. Dneska můj táta je 83letý pán, který má v ruce růženec a který už nemá potřebu řešit, co tehdy. Ale trvalo to strašně moc let, než já jsem to měl v přímém přenosu. Jak to jeho velké dítě těžko opouštěl a jak těžko odpouštěl těm, co to způsobili, a jak těžko snášel tu prohru, že teda vlastně neobstál, že jo, a podobně. A dneska si říkám, Pán Bůh to udělal výborně, protože já o spásu táty teďka strach nemám. A tehdy jsem si nebyl jistý. A tak když Bůh nám dopřeje nějaké velké životní selhání, zklamání, krach nebo něco, co když tím chrání nás před pýchou? Co když tím nás osvobozuje před něčím? Co když je to ta cesta jako pro Panu Marii v tom odmítnutí v Betlémě? Zkusme teda zrevidovat některé naše historické nepřijetí, zloby, výčitky, obviňování. Jestli aspoň zpětně bychom to nemohli přehodnotit a říct, Pane, co ty děláš, dobře děláš. A když v tom má prsty třeba naše vina nebo něco našeho, tak já se skláním před tebou s vírou, že ty vedeš můj život a umíš do toho zakomponovat i ty moje špatné rozhodnutí. Skloňte se pod mocnou ruku Boží a on vás povýší, až k tomu přijde čas. Tak zkusme v tomhle desátku se sklonit před Bohem v naší osobní životní historii. Zkusme aspoň zpětně říct ano, Bože. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chleba náš zdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami, a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, kterého jsi Panu v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, prosi za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami, a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, kterého jsi Panu v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, prosi za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami, a požehnaný je plod života Tvého Ježíš, kterého jsi Panu v Betlémě porodila.
Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš, kterého jsi Pano v Betlémě porodila. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. Pane Ježíši, Odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, a přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Královno míru, oroduj za nás. Čtvrté tajemství radostného růžence. Panna Maria přináší Ježíše do chrámu obětování. Pán Ježíš asi nepotřeboval podstupovat tyto očistné rituály. Myslím, že i Panna Maria věděli, že to není vlastně potřeba. A přesto to podstupuje. Přizpůsobuje se tehdejším zvyklostem. My muži často máme takovou hrdost, že nechceme jen tak přejímat něco okolo a chceme si jít svou vlastní cestou, máme svou svobodu, své způsoby. A někdy nám může být zatěžko i v církvi se podřídit, přizpůsobit. A tak dějiny církve jsou často plné právě různých experimentů a vlastních způsobů cest a rituálů, který často drobí, způsobují rozdělení. Zlý duch se do toho umí navandrovat a pak to je ještě daleko hlubší, ten rozkol, než to vypadalo, že to je jenom vlastně svoboda nějaká. Taky by šlo říct, že dějiny křesťanství jsou dějiny věrnosti předávání toho pokladu víry, té tradice církve, která nás vlastně přesahuje. A my za ten svůj krátký život a s tou svou omezenou mírou poznání vlastně jenom do určité míry jsme schopní pochopit ten přesah různých rituálů, liturgických úkonů, zvyklostí života církve, tradice.
Žijeme v době, kdy víc než kdy jindy lidé mají pocit, že my už teďka moderní lidé víme líp, co a jak. Racionalizovali jsme si to a máme větší odvahu právě tyto věci narušovat a měnit a říkáme tomu vývoj moderní a ve skutečnosti to může být něco, co může mít nedozírné důsledky právě v té ztrátě toho pokladu víry, tradice. Tak možná je na místě se poučit a s větší skromností a krotkostí se učit kráčet v tom, co nám ty naši předci předávají, abychom nevylili s vaničkou i dítě, abychom měli ten respekt a bázeň Boží a věděli, že určité věci nás přesahují a my k nim jen tak jako dozráváme, do určité míry je chápáme, máme na nich účast a předáváme je z generace na generaci a oni nás vlastně přesahují. Nejeden člověk dneska odložil růženec, že to je pro babičky. Nejeden člověk už nechce pokleknout před Eucharistií, protože přece Ježíš je můj bratr. Nejeden člověk dneska má pocit, že si může v liturgických postojích a způsobech to udělat, jak on to cítí. Aniž to tušíme, tak možná něco ztrácíme. Tak když se díváme na Pannu Marii, jak přichází do chrámu podstoupit ten očistný rituál a tam Boží prozřetelnost přichází a ta prorokyně Anna, Simeon, dějou se velké věci. Možná, kdybychom uměli pokleknout lépe před Eucharistií, kdybychom uměli si vážit mše svaté, kdybychom takto se více drželi toho, co nám naši předkové dějinama přinesli do dnešních časů, možná by i milost Boží mohla mocněji působit. Říkám to schválně takhle obecně, aby to nebyla voda na mlejn tradicionalistům, kteří řeknou, vidíš to, máme pravdu. Aby to nenaštvalo liberály, kteří si řeknou, co nám to tady podsouváš. Aby jsme se upřímně před Bohem zamysleli, kdy je to naše svévole, pýcha, nepodřízenost, a kdy naopak je to moudrost, krotkost a pokora. Vyprošme si v tomhle desátku sobě a těm farnostem, ze kterých pocházíte, cit pro toto, abychom nebyli přílišnými liberály, kteří ztrácejí půdu pod nohama, abychom nebyli rigoristy, kteří se drží formy, aniž se vždy kdy dotkli ducha. Otče náš, jenci na nebesích, posvěď se jméno tvé, přijď království tvé, vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš rozdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné,
nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého si Panu v chrámě obětovala. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně a přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Královno míru a rodin, oroduj za nás. Páté tajemství růžence radostného, kterého si v chrámě nalezla. Když ho rodiče uviděli, celý se zarazili a jeho matka mu řekla: dítě, proč si nám to udělal? Hle, tvůj otec i já jsme tě s bolestí hledali. Odpověděl jim: proč jste mě hledali? Nevěděli jste, že já musím být v tom, co je mého otce? I nám se v životě může stát, že něco ztratíme a nemůžeme to najít. Nemyslím peněženku, na to máme a svatý Antonína. Myslím směr, smysl, hodnotu, radost, pokoj. Že najednou se nám něco jako vytratí ze života a my to nemáme. Ten, který o sobě řekl: já jsem život, já jsem vzkříšení, já jsem pravda, já jsem láska, pokoj svůj vám dám. V něm je život. Co jste nevěděli, že on to je? Že to, co hledáte, jak říká Augustín, nepokojné lidské srdce, dokud nespočine v tobě, Bože. Já tě hledala, ty jsi na mě čekal v mým srdci. To beze mě nemůžete dělat vůbec nic. Ne vždy máme tuto pohotovost, moudrost, rozvahu, že v těchto chvílích, kdy se nám něco vytratí ze života, jsme dezorientovaní, ztracení, bezradní. Může se o nás pokoušet zoufalství. Ne vždy máme ten schopnost říct Ježíši. Svatý František, ten to měl opačně. Ten, když se modlil po svém obrácení, ten říkal: Bože, má útěcho, má jistotu, má moudrosti, má sílo, mé bezpečí, můj životé. Pak říká: mé všechno.
Vyprosme si v tomhle desátku tuhle milost. Aby jsme v tom měli takový náskok. Aby dřív, než budeme někde v nějaký slepý uličce a bezradní, aby jsme už věděli, že on je mé všechno. Že on je univerzální recept na všechno. On je zdroj života. On je síla, kterou nemůže nic přemoct. Říká, mně je dána veškerá moc na nebi i na zemi. Vyprosme si tuhle víru, tuhle zkušenost, aby až nastane ta chvíle, aby jsme dovedli říct Ježíši, k tobě přicházím. Protože k tobě můžu přijít s čímkoliv, v jakémkoliv stavu, s jakýmkoliv problémem a ze vším si umíš poradit. A upřímně řečeno, mám podezření, že Pán Ježíš někdy ty slepý uličky dopouští, aby jsme se právě k němu konečně obrátili. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi v chrámě nalezla. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, vždycky, a na věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás od pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše
zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Královno míru, Oroduj za nás. Zdráva z královny. Matko milosrdenství, živote, sladkosti a naděje naše, buď zdravá. Tobě voláme vyhnaní synové Evy, tobě vzdycháme lkajíce a plačíce v tomto slzavém údolí. A proto, rodovnice naše, obrať k nám své milosrdné oči a Ježíše, požehnaný plod života svého, nám po tomto putování ukaž. O milostivá, o přívětivá, o přesladká Panna Maria. Roduj za nás, královno posvátného růženství. Aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. Modleme se, Bože, tvůj jednorozený syn nám svým životem, smrtí a zmrtvých vstání získal věčnou spásu. Dej nám, prosíme, když v posvátném růženci blahoslavené Panny Marie o těchto tajemstvích rozjímáme, a také podle nich žijeme. Dosáhneme toho, co slibují skrze Krista našeho. Amen. Na ulicu svatého Otce. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdráva Maria, Milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. sláva Otci, Synu i Duchu Svatému. jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. S vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Zůstávejme v pokoji. Bohu díky. Maria.